Tak dneska vlastně je tady slavnostní uvedení do provozu parkoviště s doprovodní infrastrukturou, to znamená, je tady myčka na kola. Teď jsme se tady o tom bavili, cyklistama tam myčka na kola v Pardubickém kraji moc není. Já nevím, jestli nebude první, nebo možná maximálně bude druhá. Takže kdo sem přijede na kole nebo autem a na kolo na sobě, tak si zajede do lesu. Tam, když si náhodou to kolo ušpiní, což ty horáky jsou, že jo, protože jezdíte terénem, tak sem přijedete a můžete si ho umýt a odjíždět domů s čistým kolem. Samozřejmě je tady ještě i pumpička, teda jako to je jako a drobnůstka a nějaký nářadí pro ty cyklisty. Tak jsme slavnostně otevřeli parkoviště, které bude nadále sloužit jak cyklistům, tak osobním automobilům. Byl tu pan hejtman, pozvali jsme pana hejtmana, protože Pardubický kraj nám na to přispěl výraznou částkou. Tak my jako Pardubický kraj přispíváme na významné lokality v oblasti cestovního ruchu a tady pod Bárou se skutečně příspěvek nabízel, protože doposud nebyl absolutně zajištěný dostatečný počet parkovacích míst. Auta parkovala pouze na zpevněných plochách a myslím, že ten počin, který jsme podpořili jako Pardubický kraj 1 000 000 korun, se velmi podařil, protože zázemí, a to nejenom pro vozidla, ale také pro cyklisty, je velmi dobré na pěkné úrovni a zároveň už z tohoto samotného místa je nádherný výhled nejenom na Chrudim, Pardubice, ale do krajiny, viděli jsme i Krkonoše. Takže za nás tato lokalita je určitě dobrým, pěkným návštěvnickým místem a předpokládám, že i další etapy, které plánují Železné hory a ostatně i město Chrudim, tak doplní tyto aktivity například o návštěvnické centrum. No, tak my se snažíme od jara, od ledna vlastně to tam co nejrychleji tady zpřístupnit, bohužel ty stromy nám vylem sucha, tepla a samozřejmě druhotně pak kůrovcem to tady usychá furt a pořád, takže se zatím odsaď nemůžeme vůbec dostat, takže je to z hlediska bezpečnosti momentálně uzavřený, ale pracují tam na tom dřevaři, jezdí tam vyvážecí mašiny, jezdí tady harvestor, takže doufejme, že do měsíce, do té hlavní sezony to budeme mít zpracovaný, jenže my zpracujeme to, co teďkom umřelo, nebo to, co teď umírá. Bohužel ty lesy nám tady umírají furt a pořád, takže neumíme vůbec představit si, jestli to bude moc odevřít, protože na druhou stranu z důvodu bezpečnosti nemůžeme lidi pustit mezi tam, kde se pracuje nebo kde jsou suchý stromy. My vlastně začínáme v květnu. Jo, je to květnu, začíná sezona, takže už jsme otevřeli Lanovej park. Teď samozřejmě to počasí není žádný extra, takže, ale běží to, je otevřený občerstvení, je otevřený Lanovej park, když je dobrý počasí, samozřejmě jakmile je méně než 15 stupňů, tak z důvodu bezpečnosti i podle provozního řádu máme zavřeno, ale sezona už nám běží.